생각합니다. Zbyněk Lechrla v obchodě Ďab. Ale tak jsem si řekl, že to zrovna dám jako skut pojezd. Sice tam asi velice nebude Jarda, ale každopádně teďka nás vyhodila jedna paní z... Nejde z obchodku, ale zvenku, kdy jsme skákali, prostě pěkně. Ze dvou hloupých schodů. Na veřejné prostranství si můžeme dělat. No, takže jdeme do garáže. Jen. My všech garáže jsme. Ale jdeme nahoru, vole. Dobrý víš. Vezte si jdeme, vole. Já bych se vám chtěl večer. Večer bych si šel. No. A nebo dobrat, že jsme jenom potom... Lidi, toto je něco jako parkour, když vás s někama vyhodí, jděte jinam. Takže hrýl a pro ní šit. Takže jsme údajně páté patře. Jakože údajně páté patro. No. Páté patro. A my jdeme šrlit. Asi tak jakože páté patro na prý. Jo, ne. A tak tady voláci, ne? Tak jdeme asi a patro níž, protože to je úplně na hovno, jakože povrch. Dívám teda něco málo, jenom tak natočím jakože z garáži, no. A my frčíme dál, no. Frčíme dál. Jo, tyjo. To je sráb. Hej, takže konec videjka, jestli se ti videjko líbilo, prostě takový jakoby prostě po uliční street, víš co. Nic jiného mě ani nenapadlo, co bych tam vám mohl dávat, takže asi takhle. No a jestli se ti videjko líbilo, dej mi tam, to uznáš, like, odběr, sdílení, všechno možné, no a my si uvidíme u dalšího videjka.